Kladenský dům kultury nabízí možnost shlédnutí obrazu od třech autorů až do března příštího roku. Dle vedení Domu kultury na Kladně není zcela ideální prostor pro prezentaci několika desítek děl, a proto jsme se právě rozhodli využít k tomu předsálí naší budovy, které jsme nově zrekonstruovali, a snažíme se dát krásná díla na obdiv. Je to již třetí ročník podobné výstavy a rozhodně se v tom Dům kultury bude snažit i nadále pokračovat, aby Kladnu přinesl zajímavé osobnosti a potom je i následně představil. Já bych se Ladislava zeptal minimálně na to, jestli má nějaký vztah ke Kladnu, jestli se mu sem vůbec do Kladna chtělo a jestli vůbec v Kladně třeba už někdy vystavoval. Já jsem nevystavoval, vystavovala dcera Bára, a vztah mám poměrně dost, jak řekl bych, přátelský, vzhledem k tomu, že se léta kamarádím s Milanem Novým, ještě z dob jeho vrcholu slávy. A jinak Kladno cítím jako všichni občané republiky. Černé město s černýma dušema a výbornýma lidma. Ty jsi pro dnešní vernisáž obrazy nějakým způsobem vybíral pro Kladno, nebo to byla součást třeba, která bude putovat na další výstavu, nebo co bylo vlastně takovým vzorkem výběru těch obrazů? No, je to série určitého stylu obrázku, který jsem dělal pro Francii. Byly už vystavené v různých evropských městech a myslím, že se to tu hodí, protože to je série mimořádně, protože byla v mém depozitáři, jinak to všechno vždycky je po galeriích, a teď byla výhoda, že Kladno dostane na půl roku v podstatě celý ten cyklus, který je málo kdy viděný pohromadě. Já se zeptám se Barbary. Barbara tvořila po boku svého otce vlastně od útlého mládí. Jaké to je stát vlastně po boku táty? Všichni víme, že přece jenom otec nebo maminka, kteří jsou úspěšní a předávají zkušenosti, že to mnohdy není snadné. Jaký byly ty začátky s tatínkem? Přece jenom to předávání těch zkušeností, věřím tomu, že tam byl talent už od začátku, a jestli nebyl, bylo to maličko náročnější, to předávání zkušeností? Jak to vůbec přišlo s malováním? Chtěla jste vy sama, nebo tatínek spíš chtěl? Jaký byly ty začátky? Tak já myslím, že už to bylo tak nějak daný. Už od začátku, že budu pokračovatel, ale tak to učení bylo trošku náročnější, protože my jsme stejné povahy, takže jsme se tak jako střetávali, ale já si myslím, že jsme vycházeli v pohodě a že tak zase jako, že by to bylo úplně nepřijatelné, to zase ne, ale jo, někdy to bylo těžší, no, ale předal mi spoustu rád. Máme mezi sebou i fotografku a fotografičku, a která mimo jiné kvůli dnešní vernisáži přijela z krásné, snad prosluněné Francie. A něco k vašim obrazům, k vašim dílům, paní Jano Agnes, kde vy čerpáte a co vůbec bylo u zrodu vašich myšlenek, když jste začala tvořit? Byla to vždycky fotografie, nebo jste někdy i malovala? Kam sama tíhnete? Tak dalo by se říct, že nejdříve jsem vlastně začala malovat. Už tak ve 14, v 15 letech jsem zkoušela různý styly, ale i jsem fotografovala. Prostě sbírala jsem i staré fotoaparáty, to mě strašně bavilo, a nějak tak jsem to jako vkládala dohromady. A jako fotografování mě baví nejvíce příroda. To je váš hlavní umělecký styl, příroda? Ano, ano, hlavní styl, ale jako prostě v přírodě vidím ještě něco jiného, nejenom teda fotografii. Jo. Jako každá fotografie má mít svoji duši, teda ještě něco zatím musí ten člověk, který si ať už vaše fotografie koupí, nebo vaše dílo koupí, musí tam sám vidět něco víc ještě.